Cyril a Metoděj, tvůrci prvního slovanského písma. To bývá všechno, co většina lidí ví o mužích, jejichž dílo a obětavost měli pro slovanské národy nedozírný význam. O mužích, kteří se snažili spojit východ a západ. Cyril i Metoděj jsou jména řeholní, tedy jména, která bratři přijali až po vstupu do kláštera. Cyril se původně jmenoval Konstantin a Metoděj se jmenoval Michael. Dějištěm našeho příběhu jsou především území bývalé říše římské, která se na konci antiky rozpadla na dvě části. Její západní část se podařilo sjednotit až po několika stoletích Karlu Velikému. Od roku 843 si vládu nad ní rozdělili jeho tři vnukové. Část zahrnující mimo jiné i Bavorsko připadla Ludvíkovi zvanému Němec. Východní část říše římské, zvaná Byzanc, se však zachovala a v jejím druhém největším městě Soluni začíná náš příběh. Narodil se ti bratříček. Pojď, podívej. Tak vypadá každé dítě? Jestli chceš, tak se můžeš pohladit. A víš, jak se bude jmenovat? Nevím. Konstantin. Nikdy nezapomenu na den, kdy se narodil můj bratr. Konstantin byl tehdy slabý a křehoučký. Otec musel rychle zavolat kněze, kdyby ho náhodou k sobě povolal Bůh. Záhy se ale ukázalo, jak je Konstantin výjimečný. Podívej. Konstantin. To seš ty. A tohle zase ty. Co to je? To jsi vymyslel? Modlitba k svatému Řehoři Nazianskému. O Řehoři, tělem si člověk, ale duší svou si anděl. Tvá ústa jako archandělé oslavují Boha a celému světu podávají výklad pravého učení víry. Osvěť mou mysl, přijmi mne, který s láskou před tebou poklekám,
a buď mým učitelem. Ale měl bys něco sníst. Už nejíš dva dny. To chceš kvůli tomu sokolovi truchlit až do smrti. Jestli chceš, koupím ti jiného ptáka. Tak to na světě chodí, Konstantine. Všechno pozemské štěstí má svůj konec. Žádného ptáka už nechci. Ani krahujce. Nebo víra. Chci najít radost, která trvá věčně. Taková radost ale na zemi není. Pokud není tady na zemi, tak musí být v něčem vyšším. Na nebi, u Boha. Náš otec byl Drungáriem, tedy druhým nejvýznamnějším mužem v celé provincii. Jsem na tebe hrdý. Až dokončíš studium práv v Konstantinopoli, tak určitě nastoupíš u dvora. Nebo se staneš někde místodržící. A kdo ví? Třeba nastoupíš místo mě přímo tady v Soluni. Nerad bych tě zklamal. Chtěl bych pomáhat lidem. Správně. Taky jsem si to přál, když jsem byl v tvém věku. Hlavně nevstupuj do kláštera. Stačí, kdyby snad někdy na duchovní dráhu vstoupil tvůj bratr Konstantin. Jsi nejstarší. A někdo musí zachovat rod. Hodně času jsem musel tehdy trávit přímo v boji, potlačováním vzpůrných Slovanů. Kdybych chtěl nějaký malíř zachytit obraz zmaru a zkázy, nenašel by lepší místo. Násilí rodilo další násilí. Chůdce, pane! Kdy nařídíš popravu? Odveď to.
Měli bychom opustit, tohle nikam nevede. Ale to... Pokud chceme, aby přijali našeho Boha, měli bychom se chovat v duchu Kristovy mírnosti. Nic proti mírnosti, pane, ale je to zvěř. Když ho nepopravíme, zítra zabijou oni nás. Za to ručím. Věř mi, pane. Dáším svobodu a zítra zaplaví celou oblast Bulhaři. Oni se k ním přidají a budou jim pomáhat. Proto nás jsem císař poslal. Není na východisko, než exemplární trest. Zbytečné. Vzdaluji mě od tebe. Ukaž mi, kudy mám jít, abych byl s tebou a plně ti sloužil. Přijď. Dělej něco. A projev se v mém životě. Konstantina k mému bratranci, toho Kristovi. Je rád jsem u císařovny. Poprosat se o něj postará. V době, kdy ke dvoru přišel Konstantin, nastoupil vládu Michal III., jemuž tehdy byly jenom 3 roky. Vládu za něj vykonávala matka Teodora s eunuchem Teoktistem, který byl naším příbuzným. Slyšeli jsme, že jsi velmi nadaný chlapec. Hlavně na jazyky. Kolik jich tedy umíš? Kromě řečtiny mluvím také slovansky. A studoval jsem latinu a hebrejštinu. Je to opravdu mimořádně chytrý chlapec. Pokud bude chtít, mohl by se už zúčastňovat našich debat o přečtených knihách. Vítej v Konstantinopoli, Konstantine. Bylo fascinující, jak rychle udělal Konstantin u dvora kariéru. Co studuješ? Jsi tak mladý a už ti říkají filozofe. Co podle tebe vlastně je ta filozofie? Věř mi, že s mětek s tou dívkou ti zajistí vysoké postavení. Mohl by se stát strategem. A být nešťastný jako můj bratr. Tak co by si spřál? Zasvětit život Bohu. A dál studovat. V tvém případě už není co studovat. Pořád je co studovat. Teoktistos s Fotiem se obávali, že Konstantina u dvora neudrží. Rozhodli se mu proto nabídnout místo knihovníka u chrámu Boží moudrosti. K tomu bylo zapotřebí mu udělit nižší svěcení. Thank you.
Božská milost, jež vždy nemocné léčí a nedostávající se doplňuje, ustanovuje Konstantina, zbožného hypodiakona, na diakona. S tebou, bratře. I s tebou. A jak to bylo s tou slavnou disputací na obranu obrazu? Už o 100 let dřív za vlády císaře ty to zapisuješ? Musím. Jedině písmo dovede přesně zachytit, jak to bylo. Jinak se slova překroutí. Dobře. O 100 let dřív za vlády císaře Konstantina Kopronima vyvrcholili v Byzanci ikonoklastické bouře. Obrazoborci ničili ikony, vytloukali mozaiky, a obrazy na stěnách kostelů přemalovávali bílou nebo červenou barvou. Řídím se pouze božími příkazy, jak jsou psány v písmu a u církevních otců. Už v desateru daném Mojžíšovi Bůh modly zakázal. Neučiníš si modly a nebudeš se jim klanět. Jsme svobodní a hrdí. Jsme věřící. Ne pohané, kteří musí bohy vidět. Věříme v Boha skrytého, neviditelného, který se zjevil skrze svého syna Krista. My věříme, oni se pověrečně krčí. Pokud mě někdo nepřesvědčí, neodvolám. Tenhle mladík? Je to důstojné? S ním se mám bavit? Nebo si mám zápasit jako v cirku? Pověz mi, otče. Je duch silnější v muži zkušeném? A nebo v mladíkovi, který viděl ve svém životě jen zlomek toho, co člověk starý? Samozřejmě v muži starém. Z toho plyne, že máš oproti mně velkou výhodu. Dobrá. Tak mluv. Z toho všeho, co bylo proti uctívání obrazů řečeno, stačilo říct jedinou větu. Ostatní bylo zbytečné. Ta věta zní, svaté obrazy jsou proti božímu příkazu, že si lidé nesmí udělat modly. To je pravda. Ale musíme dělat rozdíl mezi tím, co je svatý obraz? A co je obraz svatého? Svatý obraz je modla, protože se mu někdo klaní tak, jak to náleží jedině Bohu. Ale obraz svatého je obraz člověka, kterému náleží úcta světce. To opravdu není nic svatého. Je to dřevěná deska. Pár barev.
a docela pěkný rám. Nedovedeš-li to odlišit ty, který jsi vzdělaný, neštvi na ně lidi hloupé a zlé, kteří to teprve nemohou rozeznat a ničí, co je krásné a hodné úcty. Je krásný. Kdo z nás to dovede? Jen ten, koho vede Duch Svatý a vroucí víra, může něco takového dokázat. V roku 856 byl císařovin důvěrník Teoktistos zavražděn. Císařovna Teodora byla poslána do kláštera a vlády se s pomocí svého strýce Bardase ujal mladý císař Michael III. A ty? Já. Byl jsem unaven a znechucen nekončícími krutostmi. Opustil jsem úřad archonta. Vstoupil do kláštera na Olympu. Do smrti nezapomenu na chvíli, kdy jsem poprvé zdolal příkrý svah maloazijského Olympu. A se zatajeným dechem jsem spatřil obrysy starobylého kláštera. Nikdy předtím ani potom jsem nepocítil takový klid. Slibuješ strávit zbytek života v odříkání? Slibuji. Slibuješ navždy se trvat v klášteře a plnit svěřené úkoly? Slibuji. Slibuješ dbát rad svého duchovního otce a chovat v lásce své bratry? Slibuji. Je postříháván boží služebník Metoděj ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. Proč nejsi na hostině? Císař se po tobě ptá. Sliboval jsi mi klid na studium. A ten tu rozhodně nemám. Pořád mě taháš ke dvoru, do plitkých zábav a dvorských intrik. Obtěžuje mě to. Ruší můj klid. Nezajímá mě to. Nemůžeš se stále všeho a všech stranit. Císaře obzvlášť ne. Očekává tě. A obleč si něco pořádného, jdeš ke dvoru.
Tak co si přeješ? Chtěl jsem tě poprosit o svolení vrátit se do kláštera. A když ti ho nedám? Nad Soluní jsem vypustil svého sokola. Čekal jsem, čekal, dom jeho přivolá. Volal jsem sokole, sokole. Vrať si mi zpět. Bez tebe by se mi nelíbil svět. Vrach. Ty jsi už velký. Tohle je tvoje. Pojď, posaď se. Přijel jsem řeholní jméno. Metoděj. Metoděj. Slyšel jsem, jak jsi svedl v kalifátu. Jsem na tebe pyšný. To hlavní se mi ale nepodařilo. Dát svobodu křesťanským zajatcům. S tebou bych to dokázal. Taky jsi mi chyběl. Neuměl jsem zabránit násilí. Tvá mírnost a moudrost mi chybá. Jak je to dlouho? Hodně. Metodě. Co můžeme dělat, aby nás takhle nemohli opět překvapit? Zkusme obnovit spojeneckou smlouvu s chazarským kaganem. Jeho Rusové také stále ohrožují. Ale koho tam pošleme? Spojme to s misijním posláním. U Chazarů působí židovští učenci a snaží se je obrátit na svou víru. Pošleme tam Konstantina. Je vynikajícím znalcem starozákonných knih. Ten bude umět s Židy diskutovat. A navrhuji, abychom tam poslali i Metoděje. Ten má spoustu diplomatických zkušeností. A tak jsme vyrazili. Konečně poprvé spolu. Po cestě jsme se na nějakou dobu zastavili v Chersonu. Jak se později ukázalo, byla to šťastná okolnost. Zřejmě byl přece jen pohřben. Kdo? Hrob svatého Klimenta musí být někde tady, poblíž Chersonu. Svatého Klimenta hodili někam do moře s kotvou na krku. Ano, ale pak to bylo jinak. Našel jsem to v jedné staré kronice. Co to je? Je to psáno jazykem, kterému už dnes nikdo nerozumí. Ale já jsem ho rozluštil. Stojí tam, že křesťané Klimenta vylovili a pohřbili ho někde na pobřeží. To je velká věc. Víš to jistě? To místo vystupuje z moře jen občas. Možná je to ostrov. Postavili tam kapli. Takových míst je v okolí spousta. Můžeme hledat měsíce a marně. Kronika dává určitý návod. Pozítří bude luna v první čtvrtině. To je moře nejnižší. Musíme vyrazit co nejdřív. Takových chvil jsme spolu nezažili mnoho.
Cítili jsme se znova jako dva malí kluci. Netušili jsme, jak důležitý bude zítřek pro naše životy. Naše cesta za chazarským kaganem nebyla zbytečná. Vyjednali jsme svobodu pro všechny byzantské zajatce a potvrdili s Chazary územní spojenectví. Od té doby nám ostatky svatého Klimenta nesly štěstí. Nepochyboval jsem, že uspěješ, ale že takto překonáš mé očekávání. Bez svého bratra a ostatních bych to nikdy nedokázal, pane. Jsi skromný, filozofe, ale to tě ctí. Pokud si budeš přát, nechám tě vysvětit na biskupa a jmenuji tě arcibiskupem. Chtěl bych se raději vrátit do kláštera, můj pane. Jeden skromnější než druhý. Dobře. Vrať se tedy do kláštera, ale jako jeho představený. Jako hegumenos. A teď ty, můj milý filozofe. Přej si, co chceš a máš mé slovo, že všechno bude splněno. Cokoliv. Já... Mluv, co si přeješ. Jsem unavený, pane. Chtěl bych si odpočinout. Dobře tedy. Zajistíme ti místo v chrámu u svatých apoštolů. Tam se můžeš věnovat svým zájmům. Při té příležitosti byl Konstantin vysvěcen i na kněze. Řím stále mlčí. Déle už čekat nemůžeme. Říkal jsem to hned od začátku.
Cizích vojáků jsme se zbavili, ale jejich kněze jsme vyhánět neměli. Bez křesťanství se neobejdeme. Morava si samostatnost jistě zaslouží. Ale k tomu nutně potřebujeme vlastní biskupství. Já bych ještě počkal. Obávám se, Gorazde, že papež nám v tomto nepomůže. Určitě má své důvody, proč nám ještě neodpověděl. Souhlasím. Je to ale ještě jedna možnost. Zopakujeme svou žádost, ovšem tentokrát se obrátíme i nám. Do Cesarhradu. Chceš se obrátit na Byzanc? A proč ne? Je to mocná říše. Silná a bohatá. A jejich patriarcha má značné možnosti. Na tom něco je. Morava je ještě pořád misijním územím. Snad byzantský císař žádost o vyslání křesťanských učitelů neodmítne. Kdo je pro poselstvo do Byzance? Svatopluku. Já vím, že je to pro tebe těžké, filozofe, a že jsi unavený. Ale musíš tam jít. Takový úkol nezvládne nikdo jiný než ty. Půjdu rád. Kdybych odmítl, bylo by to provinění proti vůli Boží. A zločin vůči lidem, kteří žádají o pomoc. Jenom na jednu věc se chci zeptat. Mají jejich lidé knihy ve svém jazyce? Nemají. Ale bez knih přece nelze ničeho dosáhnout. A jak jim chcete dát knihy, když Slované nemají ani písmo, které by odpovídalo zvláštnostem jejich jazyka? Víš dobře, filozofe, že řada lidí se pokoušela, ale nepochodili. Písmo je Boží dar. A Bůh ho dá tomu, komu chce. Kdo jiný by to mohl dokázat, když ne ty? Znáš tolik jazyků a ve všech čteš i píšeš. Ukáže-li mi Bůh, jak najít písmo pro Slovany, bude to výraz Boží vůle a požehnání naší cesty. Jsem rád, že poslali na Moravu zrovna vás. Co Bůh řídí, dobře řídí. Stačilo málo a všechno mohlo dopadnout úplně jinak. Modlíš se, otče, už 10 hodin. Na čase nezáleží. Svatý Arsenius taky nespal.
Prvnímu písmenu nové abecedy dal Konstantin podobu kříže, čímž bylo vznikající písmo požehnáno. Dbal na to, aby každá hláska slovanského jazyka měla svůj zvláštní znak. Tím docílil snadného psaní podle pravidla Piš, jak slyšíš. Tak vznikla glagolice, nejstarší slovanské písmo. Tak co? Už věříš, že jsi pro tu cestu vyvolený? Blažený muž, který se moudrosti vyrovná králi Šalamounovi a duchem básnickým králi Davidovi. Jsou tady ještě otázky státních a církevních zákonů. Hodně potíží a možná i válek může vzniknout kvůli tomu, že území Moravy spadá do oblasti římské. Co tím myslíš? Nevíme, jakými vazbami a smlouvami je kníže Rostislav vázán na západě. Nebo jim dokonce poddán. Jakým právem na Moravu přijdeme? To jsou závažné věci, které by mohly porušit mír. Je správné, že tam jde také zkušený a dobrý znalec práva. Někdo, kdo má zkušenosti s řízením země. Co řeknou tomu, že s námi nepřijde i biskup, o kterého výslovně žádají? V každém případě musíte zjistit, v jakém stavu se tam křesťanství nachází a jaké jsou tam církevní poměry. Hotovo? 10 stránek jako každý den. Dohodli jsme se přece, že budeme denně překládat 10 stran textu. A ty pokaždé uděláš dvojnásobek. Jak dlouho to chceš vydržet? Po cestě už toho moc nestihneme. Zítra dám dohromady učedníky a ty nám s překlady pomůžou. Podíváš se na to? Přečti to, já budu poslouchat. A to nás drží. Zdrží, ale budeme mít jistotu, že se překlad dobře čte. Že nikde nebude místo, kde by se čtenář zadrhl a že posluchač bude nesen v pravidelném rytmu. Na počátku bylo slovo. To slovo bylo u Boha. To slovo bylo Bůh. To bylo na počátku u Boha. Všechny věci povstaly skrze něj a bez něho nepovstalo nic, co je. V něm byl život a ten život byl světlo lidí. A to světlo svítí ve tmě, ale tma ho nepohltila. Kriste! Náš živote a naše zmrtvých stání. Požehnej těmto lidem a jejich dílu. Ty, který jsi vždycky přítomný mezi těmi, kteří tě milují, dej, ať na své cestě nikdy nezabloudí a šťastně dojdou k cíli. Ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. Že jsem radši nezůstal doma. Kam se to vůbec stáhneme? Určitě tam nemají ani pořádnou postel. Sníh tam přileží ještě v létě. Jestli chceš, můžeš zůstat doma. Děláš si blázny? Co to vůbec je? Řehoř, přidal se k nám na poslední chvíli. Kovář. Vypadá to, jako bys nám šel za trest. Ne, to byl můj nápad. Lepšího kováře nenajdeš a takový řemeslníci se nám můžou hodit. To vidíš. Jedem!
Pokud jsme byli na území Byzantské říše, využívali jsme silnic a cest a často odpočívali ve vsích a městech. Doprovázeli nás klerici slovanského původu, jako byl Kliment, Naum, Angelár a Sáva. Tehdy jsme ještě netušili, že nás ta cesta spojí na celý život. Císaři, aby tě na tuhle cestu posílal. Rozumíš? Už víš, proč jsem se ti o tom nezmínil. Myslíte, že přijedou ještě letos? Určitě. Kdybyste viděli, jak je to veliké a mocné město, jak byli ochotní a pohotoví. Jenže je to daleko. No a hlavně, že vyšlo slovanského učitele. A vůbec, svatopluku, ty sem přijedeš z Nitry a bez dalšího sebou přivezeš franské kněží, jako bys nevěděl, že jsme odtud vyhnali. Viching, Eiben, já se mi zlej, když ty jména slyším. Roztahujou se, jako by jim to tady patřilo. A co jsem měl dělat? Přilepili se na mě jako vosy. Podle mě se bez Franků neobejdeme. A proč ne? To jim chceš pořád odvádět tribut? Rád bych se mýlil, ale jsou to naši nejbližší sousedi. A jsou mocní, to nezměníme. To jistě ne, ale můžeme změnit sebe. Co pak to nechápeš? Mně nejde o Franky, ale o nás. Jestli přijdou slovanští kněží, upevníme křesťanství nejen tady, ale můžeme ho šířit i mezi ostatní Slovany na sever, na východ i na jih. Na tom musíme stavět. Na takový stát a mocnost by si netroufl nikdo. Ani Frankové. Jestli to vyjde. Musí to vyjít. Nebude to za rok nebo za dva. Ale pokud budeme držet spolu, dokážeme to. Chlapec si nějak moc vyskakuje. Myslíš, svatopluk? Mně se naopak líbí. Z toho kluka jednou něco bude. Kníže? Nechci nic vyčítat, ale takhle svou zemi nikdy nezměníš. Cože? Cestou sem jsme na vašem území viděli stará pohanská kultiště. A v některých domech lidé ještě stále přechovávají pohanské sošky. A co s tím? Ty o tom víš? A nezasáhneš? No, co s tím mám dělat? Jsou to prostí lidé. Sám dobře víš, otče, že přerod od starého náboženství ke křesťanství je dlouhý a náročný proces. S tímhle přístupem jistě. Takže už o tom mluvíte.
žili takhle od nepaměti. To jim to mám najednou zakázat? Všechno zbořit? Podle mě se to násilím nevyřeší. Jen se tím všechno zhorší. My máme jinou zkušenost. Na tyhle lidi je třeba být důsledný. V každém případě budeme muset spravit biskupy v Pasově a Řezně. Ti to potom oznámí králi, nemyslím, že se mu to bude líbit. Tedy bratr Ivan má pravdu. Přece nechceš, aby si o vás křesťanské národy mysleli, že jste barbaři. Jsem stejně věřící jako vy. O tom nepochybuji. Ale koho to zajímá? Kníže barbarů. Docela vtipná přezdívka, nemyslíš? Vždyť je to ostuda. Jestli teď tvoje země něco potřebuje ze všeho nejmíň, tak je to posměch. To nesmíte! Oni nás potrestají! Ne! Ne! Už brzy jsme tu záhadnou zemi měli poznat. Vy jste Slovani? Ano! Jsme křesťané. Jdeme na Moravu za knížetem Rostislavem. Není to daleko. Takže už jsme na Moravě? Ne. Morava je západním směrem. Na Velikrad je to šestní cesty. Tímhle směrem je země knížete Kocela. My nepodléháme žádnému z nich. Nejedli pod tím pohanským stromem. Šíleně tam smrděly kosti. Je to jejich obyčej. A my bychom jim neměli nic vnucovat násilím. Ohny nejsou ze zlé vůle, ale pouze z neznalosti. Potřebují najít pravou víru.
Požehnej, pane nás i těchto darů, které z tvé štědré ruky přijímáme, skrze Krista, našeho pána. Amen. Taková opovážlivost vyžaduje exemplární trest. Co to má znamenat? Dám toho neznaboha zbičovat. Zapamatuj si, že u nás o trestech rozhodují výhradně já. Nikdo jiný na to nemá právo. Nenechal jsi snad utopit všechny staré modly? Vynesl Peruna, vzepřel se tvé vůli. U nás takovéhle lidi pranířujeme. Tak si rozhoduj vnitře, ale ne na Velikradu. Přece to nenecháte bez odezvy. Kříž je taková naše vzpomínka. Na takovém kříži zemřel jeden člověk, syn Boží. Ježíš Kristus. U nás, kde žijeme, jsou kříže všude. Na hřbitovech, na chrámech. A někdo ho právě nosí na krku, aby ho měl pořád u sebe. Podívejte. Tenhle směr nám říká, jak krátký byl jeho život. A tenhle, že ho jeho láska vynesla až do nebe. Mně třeba pomáhá. Vždycky, když je mi smutno. Děti, chcete taky takovej kříž, co? Ano, já bych chtěl. Jo? Tak víš co? Já ti ho klidně udělám. No to by taky neboj. Co je křest? Křest je očistná koupel, která smije vše, co působí smrt člověka. Jakoby všední život skončil a člověk se zrodil k věčnému životu. Je to veliký obrat, kdy člověk přestává hledat bohatství, moc a slávu a začíná žít pro dobro druhých. Člověk tak žije ze sebe sama. K čemu tedy ten Bůh? Aby tě chránil.
Zlo má větší sílu než člověk. Jenom s jeho pomocí zlo přemůžeme. Odkud ten Bůh bere sílu přemoci zlo? Bůh je pramen vší lásky. Takového Boha lze snadno přijmout mezi naše bohy. Bůh je jenom jeden. Je jenom jeden pramen lásky. Některé věci budeme muset zjednodušit, aby to pochopili i obyčejní lidé. Budeš mi číst? A když rychle nepochopím, budu se muset zamyslet, není to dobré. Hlavně, aby byl dobře vystižen smysl. Doslovný překlad může zavádět. Když Bože pohlédnu k nebi a vidím hvězdy, které jsi stvořil, ptám se, co je pro tebe člověk? O málo menším, než anděli si ho stvořil a nad svým dílem si ho učinil správcem. Pane, náš Bože, jak veliké je tvé jméno. Rádi bychom vám něco dali sebou. Dali jste nám toho víc, než tušíte. Toho sokola jsem vycvičil já. Vemte mě sebou, pane. Rád vám budu sloužit. Vychoval jsem ho. Vemte ho sebou. Je to sirota. Kéž vás provází štěstí. Bůh s tebou. Provází tě Bůh. Slavu. Vítejte na Velikradu. Děkujeme. Dopis od našeho císaře Michaela III. Císař Michael Moravanů napsal: Bůh, který chce, aby každý došel poznání pravdy, učinil i nyní za našich let zjevy pro váš jazyk písmena, abyste i vy byli připočteni k velkým národům, které slaví Boha svým jazykem. Jsme rádi, že jste tady. Na Moravě je každá posila dobrá. Ale nedělejte si iluze, že tyhle lidi něco naučíte. Jsou to berani. Můžete jim hlavou třískat o zeď, stejně s ním ani nehnete. Kdyby mě někdo mlátil hlavou o zeď, taky bych neuhnul. Chci říct, že s těmi lidmi nic nehne. Proč myslíte? Prostě to vím. Děkujeme za upozornění. Pojď.
Nezdal se ti kníže Rostislav zklamaný? Zklamaný? Spíš nadšený, že to bylo skvělé uvítání. Bylo to poprvé, kdy mohl přivítat vyslance nejmocnějšího vladaře světa. Sám mluvil o tom, jak je rád, že císař uznává jeho suverenitu. Já myslím, že jste nebyl zklamaný z nás. Žádal o biskupa, který by tu mohl založit samostatnou moravskou církev. A místo toho přišla jenom menší skupina kleriků. Musíme mu vysvětlit, že tohle je teprve začátek. Musíme zjistit, jaké zde panují církevní poměry. Snad pochopí, jak důležité je vychovat vlastní žáky. Tento světec, svatý Kliment, k nám přichází jako vyslanec Boží, aby se stal naším patronem, chránil nás před nebezpečím a vedl naši zem k dalším rozkvětu. Dostanete tolik žáků, kolik budete chtít. Zároveň tě usazují do svého hlavního moravského kostela a svěřují pod tvoji pravomoc veškeré moravské duchovenstvo. Mají toho málo, co by mohli volat, tak křičí zkomolené Kyrie eleison. Zní to jako bojovný pokřik. Bratři! Už si nemusíte půjčovat cizí slova. Odteď můžete Boha volat vlastním jazykem. Pane, smiluj se. Kriste, smiluj se. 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 Kriste, smiluj. Ani nevím, kde se najednou vzalo tolik porozumění. Jako kdyby klíč zapadl přímo do zámku. Co tady děláte? Běžte se hrát. Já jsem ten vinný kmen pravý. A otec můj vinař jest. Každou ratolest, kteráž ve mně nenese ovoce, odřezuje. A každou, kteráž nese ovoce, čistí, aby hojnější ovoce nesla. Na rozdíl od bavorské misie, Konstantin s Metodějem zamýšleli vzdělat co největší počet kněží moravského původu a jim postupně předávat vedení moravské církve. Výuka, již se Moravanům dostávalo, měla podstatně vyšší úroveň než ta, kterou poskytovala bavorská učiliště. Běžný franský kněz ani tamní učitelé nebyli příliš vzdělaní, zatímco v Konstantinovi filozofovi přišel na Moravu jeden z největších učenců tehdejší doby. Hmm.
nový žák? No, proč ne? Tak, to je moc malé. A vlastně to ani moc nepotřebuji. Podívej, Rostislave. Co to znamená? Rostislav. Rostislav. Napsaný vypadám docela dobře. Rostislav. Je s nimi radost pracovat, Konstantine. Musíme jich vychovat co nejvíc. Čeká nás ještě spousta práce. Nestačí nám mešní obřady, musíme přeložit i další potřebné texty. Myslíš ranní a večerní hodinky? Nešpory. Ale ze všeho nejvíc bych si přál, aby měli celé evangelium. Konstantinovi a jeho druhům však nebylo dopřáno, aby mohli své dílo nerušeně rozvíjet. Východofranský král Ludvík Němec neměl v úmyslu strpět, aby v těsném sousedství jeho říše vznikl silný stát neuznávající jeho svrchovanost. A v polovině srpna roku 864 vyslal silné vojsko proti Moravanům. Rostislav útok nečekal. Obraně se uchýlil do pevnosti zvané Děvín. Frankové už obsadili všechny přístupové cesty. Moravský kníže kapituloval. Odevzdal králi Ludvíkovi rukojmí v počtu, který si on určil, a musel složit vazalskou přísahu. Zavazuji se, že ti já i všichni moravští velmoži zachováme věrnost po věčné časy. Zakládání.
Vítězství franského vojska otevřelo cestu i bavorskému duchovenstvu. Zprávy se znovu ujal pasovský archipresbyter a vše se mělo vrátit do starých pořádků.